tohle je Eva Šálková, která se k nám přistěhovala z Číčan. Tu si zamlouvám. Já se odmítám prostě hlásit k těm třem zoufalým panicům. No konečně. Pane bože. Jak mi to bylo včera? Ještě, že kokota kupovat nemusíme, protože toho už máme. Hele, co jsem tady našel? Zahrajem si Vibiku. Tak jde. Jo, Vibika. Proč jsi mi nepřidělil lepší ksicht? To je dobře, že jste přišel. Na chvíli. Který z nich tě miloval nejvíc? Upřímně jí miluješ. Zároveň jí úplně stejně upřímně chceš přibližně po každý druhý její větě zabít. A ty jsi taky mámu miloval? Tak miloval, jo. Byla krásná. Je krásná. Takže jste jí vlastně milovali všichni tři. My to přežijeme. Spal jste s ní tenkrát tady? Prvního polipku přece nezáleží na tom, jestli byl někde v zahradě nebo za švédskou bednou. Ty se s někým líbila v tělocvičně. A tak s Ujerovou, ty vole. Čumíte, co? Jak jsme rozhádli vaše šedivý životy? Hlavně, že vy záříte jako komety. My budeme zářit věčně! Věčně!